Moje jméno je Vojtěch Houtlý a pracuji na zdravotnické záchranné službě Jihomoravského kraje jako zdravotnický záchranář. Tuto přednášku původně vytvořil Rudolf Hudec, kolega z Jihomoravského kraje, ale bohužel se omlouvá, protože na pracovní neschopnosti z důvodu nemoci a poprosil mě, abych vás provedl v krátkosti a něco vám řekl o týmu specializovaných činností v našem kraji. Co se týče týmu specializovaných činností, tak když to vezmeme historicky, tak první naše specializovaná jednotka vznikla v roce 2015 a byla to skupina Biohazard Team. Tahle skupina byla určena v indikaci v rámci pacientů, kde bylo podezření na vysoce nakažlivou nemoc. Což znamenalo, že operátorka vlastně přijala tísňovou výzvu, když měla podezření na vysoce nakažlivou nemoc, svolala tenhle tým, který se musel na základě tísňové SMS volat do 40 minut. Samozřejmě se to týkalo i pozemních posádek, pokud dojeli na místo, uviděli pacienta, v rámci anamnézy odebrali, že by mohl mít nějaký podezření na vysoce nakažlivou nemoc, rovněž cestou KOS tenhle ten tým aktivovali. Ale vzhledem k tomu, jak poslední dobou narůstají mimořádné události, dopravní nehody, tornáda, jak jste viděli v České republice, nebo aktivní střelec, rozhodlo se vedení našeho Jihomoravského kraje tuhletu skupinu Biohazard Team transformovat do týmu specializovaných činností. Tým specializovaných činností je alokován na výjezdové základně v Brně Bohunicích, co když se podíváte na tu mapu, trojúhelníková mapa našeho kraje, tak Brno je přesně uprostřed, takže tahle ta pozice se jeví optimální, tak aby ten rádius dosažení téhleté služby byl do všech těch cípů toho našeho trojúhelníku. Posádka specializovaných činností je pouze jednočlenná, slouží tam 30 členů, slouží tam řidiči zdravotnické záchranné služby, máme tam 18 záchranářů a máme tam určený 3 lékaře, ale tyhle 3 lékaři se svolávají pouze, pokud se jedná o pacienta s vysoce nakažlivou nemocí. Řidiči a záchranáři mají svůj hlavní pracovní úvazek na normálních výjezdových základnách, na posádkách RLP, RV, RZP a tuhletu činnost mají pouze jako dohodu o pracovní činnosti. Z těch 18 záchranářů jsou ještě 4 členové, které mají dohodu a dílčí úvazek na KOS, což je velká výhoda, protože jsou v podstatě takovým mostem mezi krajským zdravotnickým operačním střediskem a nimi. Důležité je samozřejmě říci, že tým specializovaných činností neplní běžné výjezdové akce, tak jak známe. Dušnosti, slabosti, paliativní pacienti. Jedná se pouze o podpůrnou činnost. Co se týče struktury a řízení týmu, tak každá vlastně krajská organizace v České republice má své krajské ředitelství. Samozřejmě tam spadá oddělení krizové připravenosti a náš tým specializovaných činností spadá pod oddělení krizové připravenosti. Tým specializovaných činností má svoji staniční sestru, která se vlastně stará o vybavení, koordinuje činnosti členů týmu a rozepisuje směny a potom jsou to samotné členové týmu. Vždycky jeden ten člen, buď to řidič nebo záchranář, je přítomen na naší výjezdové základně Bohunici. Máme tady takovou výjimku, pokud je vlastně indikace k výjezdu k pacientovi s vysoce nakažlivou nemocí, tak tenhle ten tým navíc o záchranáře a lékaře se musí dostavit na tohleto místo do 40 minut. Výběrové řízení na tým specializních činností je trošku obtížný, členové musí vlastně prokázat, že jsou trošku fyzicky zdatní, že mají zájem o tu problematiku, rozumí vysoce nakažlivým nemocem a jejich bydliště je vhodné od té výjezdové základny Bohunice tak, aby se tam dostavili do 40 minut. Co se týče výcviku tohoto týmu, tak všechen ten tým musí ovládat kompletní techniku vozového parku. Máme různé typy prostředků, máme velkokapacitní sanitku, máme vlastně sanitku pro vysoce nakažlivé nemoci, sanitku pro zvládání obtížného terénu, takže každý ten člen týmu, jak řidič vozidla zdravotnické služby, tak zdravotnický záchranář musí perfektně ovládat. Samozřejmě spadá tam i problematika vysoce nakažlivé nemoci, to i pro řidiče zdravotnické záchranné služby musí znát příznaky, příčiny nemoci, léčbu, jak takového člověka zajistit, problematiku bariatrických pacientů a samozřejmě problematiku transportu pacientů na ECMO či kontrapulzaci. Samozřejmě ten tým se cvičí v rámci řízení v nepřístupném terénu, to znamená, že navštěvují různé polygony nebo ve výškovském prostoru takovej těžší polygon, kde se snaží třeba brodit vodu, jezdit po takových větších muldách a tak podobně. Krom tohodle, těchto
Praktické dovednosti musí být i dobře teoreticky vybavený. Každý člen tohle týmu má kurz Pre-Hospital Trauma Life Support, protože tým specializovaných činností se může dostat z větší části k traumatickým pacientům, jako jsou například dopravní nehody, aktivní střelec. S výhodou je samozřejmě kurz All Hazard Disaster Response, což je vlastně kurz určený v rámci, nebo takhle, ten kurz je určený pro mimořádné události. A jelikož se staráme o pacienty s vysoce nakažlivou nemocí, tak je dobrý mít samozřejmě kurz ALS nebo EPALS, tak aby jsme tyhle periarrest pacienty uměli zvládnout jak pro dospělý věk, tak pro dětský věk. Samozřejmě ten tým se pravidelně cvičí s ostatními složkami integrovaného záchranného systému, jako je Hasičský záchranný sbor Policie České republiky, Vodní záchranná služba, Horská záchranná služba České republiky. Trénují jsou zde různé typy mimořádných událostí, po rozsáhlé nehody, úniky chemických látek, jaderných havárií. Samozřejmě se snaží koordinovat tyhleto cvičení i u pacientů s vysoce nakažlivou nemocí. V naší organizaci je samozřejmě i simulátor XVR, kde vlastně na počítačových simulacích se učí, jak zvládat mimořádnou událost. Zde můžete vidět vpravo takový checklist, který slouží operátorkám, ale i výjezdovým týmům, proto jsou tam určený vlastně kritéria, kdy vlastně který prostředek se nasazuje pro určitou činnost. Máme zde vůz 155 Atego, což je velkokapacitní sanitka. Disponujeme vozem pro bariatrické pacienty, 144 offroad je vozidlo do nepřístupného terénu, 150 je vozidlo, které je určené pro ECMO transporty, kontrapulzaci a vysoce nakažlivé nemoci. A potom máme vozidlo 146 až 143, což je vlastně vozidlo, které slouží k přepravě materiálu, osob na místo mimořádné události, případně krizového managementu nebo ředitelství na místo mimořádné události. Tyhle ty kritéria každý rok prochází různou aktualizací v návaznosti na to, jaký zkušenosti získáme ze zásahu. V naší organizaci, když je zdravotnický záchranář nějak zdravotně indisponován a staniční sestra nebo vrchní sestra není schopná zajistit střídání, tak naší vlastně funkci zdravotnických záchranářů přebírá inspektor provozu. Ale tenhle tým specializovaných činností střídá pouze řidiče ve směně. Jo, takže když je řidič v naší organizaci nějakým způsobem indisponován, nelze třeba ve 2 ráno někoho sehnat, tak se povolá tenhle specialista. Tým specializovaných činností vlastně funguje tak, když vezmeme například transport bariatrickému pacientovi, operátorka vytěží, že ten člověk váží 170 kg a více, povolává na místo nejbližší vězový prostředek RLP a RZP a vyšle z Brna bariatrický tým. Na tom místě samozřejmě pacienta vyšetříme, ošetříme, zajistíme společně s tímhletím specialistou a potom pacienta nakládáme do této bariatrické sanitky a ta sanitka se v podstatě změní na RZP, takže já jako záchranář vyrazím s řidičem bariatrického týmu do zdravotnického zařízení a ten druhý řidič, který vlastně řídí RZPčku, jede za náma vláčkem. Zde máme pár příkladů, jakým vlastně materiálem a jakými vlastně vozidly disponujeme. Tak určitě to velkokapacitní sanitka Atego, je to vlastně pod značkou 155. Je to velkokapacitní sanitka, která je určena hlavně jako podpůrný prostředek na místě mimořádné události, anebo se může jednat o dlouhotrvající zásahy či neudálosti s předpokladem více zasažených osob. Tato sanitka není prvovýjezdová, ale hlavně podpůrná. Když si představíte nějakou dopravní nehodu, kde máte prostě více raněných, tak tahleta sanitka nám zajišťuje materiální vybavení, materiální podporu. Je dobrý, že ty lidi tam můžeme shromáždit, ošetřit, protože tam je hodně materiálu. A samozřejmě, když jste třeba na dálnici, kde je vedro, můžeme těm lidem zajistit určitě nějaký tepelný komfort a v případech samozřejmě také mrazu. Touhletou sanitkou netransportujeme pacienty do nemocnice. Výjimkou je mimořádná událost 3. a 4. stupně, kdy vlastně na základě indikace velitele zdravotnické složky nebo velitele zásahu můžeme tyhle pacienty touhletou sanitkou odtransportovat. Takže to je taková jediná výjimka. Tak, co se týče vozu 140, je to vozidlo, které je určeno primárně pro ty bariatrické pacienty. Často s tímhletím vozidlem zasahujeme v součinnosti Hasičského záchranného sboru a vozidlo disponuje elektrickými nosítky, které mají maximální hmotnost 300 kg
a je rozšířeno oproti stávajícím zhruba o 30 cm, tak, aby ten bariatrický pacient se tam vešel. A zároveň tohleto vozidlo, pokud není vozidlo pro vysoce nakažlivou nemoc dostupné, tak slouží jako záložní. Tak, zde máme vozidlo 150, což je vozidlo, které slouží zejména pro pacienty s vysoce nakažlivou nemocí. Tohleto vozidlo je vybaveno speciální filtroventilační jednotkou, umožňující jak přetlak, tak i potlak a je taktéž využíváno pro transport pacientů, kteří jsou napojeni na ECMO a nebo na kontrapulzaci. Vozidlo 144, jak vidíte, ten Land Rover, tak je to určený pro zásahy v nepřístupném terénu. Tohleto vozidlo se dokáže brodit i ve vyšší vodě a často také spolupracujeme s hasičským záchranným sborem, v případě leteckou záchrannou službou. A ono se to úplně nezdá, ale tohleto vozidlo je vybaveno autenticky jako posádky RZP. Když se podíváte na tyhle naše čísla, tak specializované činnosti byly založeny v roce 2022. Disponovali jsme vozem Atego, což byla velkokapacitní sanitka, a vozidlo Sprinter, což bylo pro bariatrické pacienty. Nicméně v roce 2023 přišel takový velký boom, kdy jsme dokoupili vozidlo do terénu, na ECMO, pro ty bariatrické pacienty a pro velkokapacitní vozidlo. Když se podíváte na počet indikací, například bariatrických pacientů a vozidlo do terénu, tak těch marných odvolání a asistencí je zlomek. Ale nicméně vás může zarazit číslo 176, zaúčtovaní pacienty 77 a marných odvolaných výjezdů je 91. Je to vlastně z toho důvodu, že kolikrát operátorka preventivně pošle tohleto vozidlo na nějakou rozsáhlou nehodu nebo na požár podchodu, kde se nakonec zjistí, že se nejedná o nic závažného, anebo se tam nenachází žádný pacient. Hlavní úloha týmu TSČ je podpůrná. Není to prvovýjezdová složka, je pouze podpůrná. Zajišťuje nám materiální support, zajišťuje nám support v rámci vybavení. Hlavní myšlenkou je, že pokud nastane situace, kdy si my jako standardní RZP nebo RV nebo RLP neporadíme na místě zásahu, ať už s vybavením, zkušenostmi, nebo jsou to nadlimitní zásahy pro nás, je tam vysoký počet raněných, je to specifická událost, tak pro tyhle ty úkoly je zde vytvořeno TSČ, což je tým specializovaných činností. Máme tu pár kazuistik. Zhruba před rokem na dálnici vlastně D2 u Hustopečí byla rozsáhlá autobusová nehoda, kdy na místě bylo 76 pacientů. Volání na linku bylo 15:27, operátor ukončil náběr tísňové linky 15:30 a první posádka, která byla na místě, inspektor povozu randevu ARL zase bylo 15:40. Dobrý je tady podotknout, že ten vůz Atego, ač je velký, těžký, je to opravdu kamion, byl na místě zhruba 10 minut po příjezdu první posádky a mohl dodat potřebný materiální a personální vybavení. Zde vidíte záběry vlastně z té nehody, které byly před rokem. Co se týče vlastně téhleté kazuistiky, tak je to cvičení na vysoce nakažlivou nemoc. My musíme vlastně v podstatě každý rok pravidelně a metodicky cvičit všechny složky integrovaného záchranného systému. Policii České republiky, hasičský záchranný sbor, naše běžné výjezdové posádky a samozřejmě tým specializovaných činností v problematice vysoce nakažlivé nemoci. Pro tyhle ty účely máme předurčenou jednotku v Brně, v Líšni, která je vycvičena na vysoce nakažlivé nemoci. A samozřejmě zapojíme do toho cvičení krajskou hygienickou stanici, která si to musí taky sem tam procvičit, hlavně vesměs, jak nabírat výzvy, jak cvičně aktivovat konzultační linky a tak, aby si prověřili své postupy a checklisty, jestli jim sedí. Samozřejmě je důležité, aby si každý náš zaměstnanec v rámci RZP, RV nebo RLP vyzkoušel i pozici vedoucí zdravotnické složky pro vysoce nakažlivou nemoc. Samozřejmě to se týká i dispečingu, který se vlastně učí řídit síly a prostředky. Pro tyhle ty účely v rámci výcviku využíváme hlavně zařízení pro vysoce nakažlivé nemoci, a což je fakultní nemocnice Bulovka v Praze. Zde můžete vidět nějaké fotky z výcviku na Biohazard tým společně s hasičama a s Policií České republiky a s krajskou hygienickou stanicí. Co se týče ECMO převozu, pokud je teda indikován ECMO převoz,
tak řidič nebo záchranář specializovaných činností vezme staničku 150 a vyráží do naší nemocnice, fakultní nemocnice u svaté Anny. A tenhle ten tým například slouží, bývalo to často během covidu, že nemocnice nižšího typu potřebovala pacienta napojit na ECMO a převést na vyšší pracoviště. Tak tenhle ten řidič nabral vlastně ECMO tým, který se skládá z lékaře, áraře a z nelékařského zdravotnického personálu. Byl to jeden člen, měl kurz akreditovaný perfuzionista a vyrazili do nemocnice nižšího typu, kde toho pacienta napojili na ECMO a společně vlastně s tím členem Biohazard týmu ho naložili a převezli k sobě na vyšší pracoviště, kde mu poskytli adekvátní péči. Samozřejmě ECMO tým nejenom, že takhle vyráží, ale převáží i pacienty na ECMO ze zdravotnického zařízení do zdravotnického zařízení. Zde můžete vidět v krátkosti, jak to tam vypadá. Co se týče bariatrických pacientů, máme proto určenou tu sanitku s těma nosítkama do 300 kg, které jsou širší. Je to určeno pro primární zásahy, když na místě zásahu zjistím, že ten pacient je bariatrický, a nebo to vytěží dispečing, ale slouží i samozřejmě pro sekundární převozy mezi různými zdravotnickými zařízeními. Tenhle ten zásah se neobejde určitě bez hasičského záchranného sboru. Je to z důvodu vlastně našich nedostatků sil a samozřejmě mají lepší techniku, jako například jeřáb, různý transportní vany. A společně vlastně s hasičema určujeme nejvhodnější cestu, nejvhodnější postup, jak takového pacienta odtransportovat do speciální sanitky. Máme trošku problémy v rámci předávání pacienta, protože v Jihomoravském kraji jenom málo nemocnic disponuje lůžky pro bariatrické pacienty, takže spousta pacientů končí mimo spádově, místo v rámci jejich bydliště. Zde můžete vidět spolupráci hasičského záchranného sboru s bariatrickým týmem, kdy například nám pomůžou pomocí hasiči, pomocí jeřábu. A pak tu máme poslední kazuistiku, kdy se využil Land Rover, což je vozidlo do obtížného terénu. To jela posádka Ivančic, RLP, jeli na muže v naléhavosti 2, který měl poraněnou dolní končetinu, byla to fraktura holení po pádu stromu, nebyl zavalený. Zde byla vlastně posádka na místě 1325 a v podstatě tenhle Land Rover, nebýt z toho zpoždění padlého stromu na cestě, byl v podstatě na místě o nějakých 9 minut, 10 minut později, takže i tak to byl krásný výkon. A já vám děkuji za pozornost.